Tento díl 10minutovky natáčíme v Sokolově na zimním stadionu. Je tady obrovská zima, ale co je zásadní, že tady je jedna pro nás zásadní osobnost. A je to dívka, která je v té bílé přilbě a v tom šedém tréninkovém dresu a v bílých bruslích. Ano, je to dívka a hraje hokej. No a co? I takové věci jsou a takové věci se dějí. A tato dívka je skutečně výjimečná. Jenom proto, že hraje hokej s chlapci, ale proto, že třeba v loňské sezóně nastřílela ve 13 zápasech 33 gólů, bodování měla 49 bodů a byla nejlepší v sezóně, letos je na třetím místě. Jak už jsem řekl, tato dívka hraje jednak s chlapci, ale i ve svém dívčím týmu, který se jmenuje Dračice. Proč hraje hokej, jak vůbec třeba ji vnímá trenér, který tady teď trénuje, a co na to rodiče, povídali jsme si se všemi, ale hlavně s dívkou, kterou vám teď představujeme, a je to Pavlína Hovrátová. My jsme ve Vinkýřově, v domě, kde žije a bydlí Pavlínka Horvátová. Ahoj. Dobrý den. Jsem rád, že si nás přijala ve svém pokoji. Díky za to. Dostali jsme napít a najíst, takže je to v pořádku. A teď si budeme povídat o tobě. Takže, Pavlínko, kdy začala tvoje nějaká sportovní kariéra, nebo když jsi začala přemýšlet o sportu a o jakém? Můj brácha dřív hrál hokej a vždycky, když měl zápas nebo trénink, tak jsem vždycky chodila na jeho tréninky, zápasy a chtěla jsem to zkusit, tak jsem to zkusila a už jsem u toho zůstala. A co tě na tom tak fascinovalo? Nebo proč ty góly, třeba když dal gól a třeba když se radoval, tak ty hráči jdou za ním a tak, bylo hezký. Jo? To tě lákalo? Jako, že ta pospolitost, jako, že všichni dohromady to oslavujou? Mm. Ale a po kolikátým to bylo třeba tréninku, kdy jsi začala o tomhle přemýšlet? To jsem byla malá, já už si to nepamatuju, ale tak on hrál dlouho, už asi tak, on hrál tak 5 let nebo 4 roky a asi po tom roce. A to by bylo teda kolik, kolem 7, 8 let? 8 let. 8 let. A brácha je o kolik starší? O 5 let. O 5 let, jasně. Ale brácha u toho nezůstal teda? Ne. Proč? Nevím, nechtěl asi hrát už. Začal chodit za holkama. No, to asi. Bylo, když jsi poprvé na sebe vzala tu výstroj, co? No, poprvé to bylo takový divný, jakoby těžký. Takový nepříjemný pocit, ale pak, když jsem si zvykla, to už bylo dobrý. A přemýšlela jsi o tom teda v tu chvíli, když ti to nešlo, že se na to vykašleš? Ne. Vůbec? Ne. Chtěla jsi to dál, jo? I přesto, že jsi padala, jo? A že ti to nešlo. Jo. Co první zápas, turnaj, nebo vůbec, pamatuješ si to, nebo? Jo, pamatuju, první turnaj byl. Jsme byli 4 týmy a za ten první turnaj jsem dala 15 gólů. Kolik? 15. Jsem byla nejlepší hráčka, vyhlášená. A to asi všechno, co si pamatuju. A to byl dívčí tým? Ne, to byl s klukama. S klukama jsi hrála, jo? Já jsem hrála za holky až 2015, teď. A jak tě brali? Jak tě brali mezi sebou kluci? Úplně normálně. Na začátku to bylo jako takový. Ale pak už dobrý. Jaký to bylo, jakože? Tak jako stydili se a tak, jako já jich a tak prostě. No tak je to divný, ne? Jsem tam byla, myslím, že jediná holka, pak tam přišly ještě 2 holky, tak to bylo už lepší. No a když jste teda hráli a dávala si ty góly, tak co? Mě skákalo, to bylo hezký. Co škola? Jak to kloubí se školou? No dobrý, ale jako už nestíhám se učit, protože mám tréninky a všechno. Ale jde mi to, zvládám to. Jak často teda máš tréninky? Každý den, od pondělí do pátku a soboty, neděle mám zápasy. Je to náročný? Ani ne, pro mě už ne. Jsem na to zvyklá, tak už ne. Je to od pondělka do neděle jede, jestli jsou to tréninky, zápasy,
škola, všechno, takže si ji věnuju na 100%. I s manželem ji rádi poradíme, jak to má hrát, ať se podívá na internet, jak se to hraje, ale ona si poradí sama, ona je šikovná. Kluci ji v partě vzali, je to superovej tým a ona je má strašně ráda a myslím si, že i oni ji. Nemá problém, nemá tam vůbec problém, zapadla mezi kluky. Ty ses dostala do vlastně výběru české reprezentace. Zkus nám to nějak popsat, jakoby, o co tam šlo. Bylo tam asi, nevím kolik holek, ale hodně holek a z toho vybírali asi 4 nebo 5 holek, který půjdou na zápas proti Německu. A já jsem tam ale nedostala, ale byla jsem v náhradnicích. Ale teď mě zase jako dali na to, na soustředění další, ale já jsem tam nemohla, protože jsem šla na koncert na Malmu. A teď byl další, to byl zápas, ale teď mi dali do náhradnic. A teď bude zase ve Zlíně turnaj, takže jako nevím, jestli se tam dostanu, ale... A to je reprezentace, česká reprezentace? U 16. Do 16 let? Do 16 let. Pak jsou 18 a pak je Ačka. Na tom jednom soustředění jsi teda byla? Jo. Kde tě vybrali jako náhradnici do toho celkového týmu. A jak to tam probíhalo? Jakoby, jak se cítila? Bylo to úplně jiný, než jsem jako s klukama. Protože od rána v 7 hodin staneš a dej se nastídat, pak je trénink, pak je oběd, trénink a trénink, furt trénink je běhání, jako posilovna a tak všechno možný. Mm-hmm. Je to jiný než s klukama. Náročnější? Jo, hodně. Poprvé jsem nemohla, ale pak, když jsem se zvykla, tak už je to dobrý. Už jsem mohla úplně normálně. A nechtěla ses na to v filozofkách vybodnout? Ne. Ne? Vůbec si o tom nepřemýšlela? Ne. Takže to, že to je tak náročný, tak o tom nepřemýšlíš, že ne. Se na to vykašleš? Ne. Ne. Hokej chceš hrát? Ano. My tady vidíme víc trofejí, teda, jo? Tady vidíme, že teda máš neuvěřitelných medailí. Můžeš mi to nějak říct, jako od, z čeho to je a co to všechno je? Třetí medaile tam je hokej, fotbal, basket, florbal a myslím, že tam je ještě ping-pong. A druhý, to je úplně to stejný. Tak ty jsi superman. Vintířov Cup 2009, nejlepší hráč. To jsem byla já. Fakt jo? Jo. Kolik zdala gólu? Už to nepamatuju. A nejlepší hráč, a to bylo... Jsem hrála proti klukům. To si děláš legraci. Ne. Kam to chceš dotáhnout ve sportu, nebo co je tvým snem nějak? Chtěla bych se dostat do Švýcarska. Tam, protože tady v Česku to je takový, jakože se tady nemůže vydělávat jako peníze. Ta produktivita, no, jakoby, jo, a ale ta perspektiva. Ve Švýcarsku, jo. Co ráda jíš? Máš nějaké oblíbené jídlo? Rajskou. Rajskou? Ta ti teče z nosu, ne, když se pereš? Jo. Co? Trošku. Jseš taková rvavá, prej. Jo, třeba když mě někdo bohne, tak já už hned se jdu prát. Vážně? To stačí, že o tebe někdo zavadí? No třeba když jdu na mantinel propuk a někdo mě tam bohne a spadnu, tak já jdu hned na něj. A to není moc dobrý, ne? No není, ale tak ty nervy prostě. Bojuješ. A pak když natresnou? No na 2 minuty, ale to nevadí. No oslabíš tým? No, ale oni to dají. A co trenér? Není naštvaný? Ne. Není, jo? Mm-mm. Takže 2 minuty si odbídeš? A jdu pak zpátky hrát. A zase se prát? Ne, to ne. Už to už ne. To už nezopakuješ? Ne. Proč? Já vím, tak abych zase nebyla na ty trestný. Už si to pak trošičku srovnáš, jo? Jo. A ty první emoce fakt jsou tak horlivý? Jo. Pavlína hráčka je, řekl bych, nadprůměrná. I v porovnání, co se týče s těmi chlapci, se kterými ona hraje. Možná tím, že je to holka, tak je taková vyčuranější na ledě, jo. Je hodně chytrá, na to ona jakoby sází.
A víceméně zatím se dokáže poradit tou chytrostí, kterou ona má jakoby přirozeně. Ona je jakoby dobrá v tom, že technicky zvládá všechny ty věci na velmi slušné úrovni. Kolikrát jsi jela třeba sama na brankáře? Hodněkrát. A o čem přemýšlíš? No, abych dala gol, ale když ho nedám, tak mám úplně nervy. A vymýšlíš už jakoby, kam to dáš? Je na to čas? Jo. Fá? Třeba od modrý, víš co, jako utečeš, že jo? Teď od modrý jedeš a už... No, někdy na to prostě, když je za váma hráč, tak prostě v té hlavě prostě jedete a nevíte, co máte dělat. Prostě vystřelíte a prostě... Chápete? Ne. Prostě vystřelíš. No. A přemýšlíš nahoru, do šibenice, dolů, doleva nebo mezi nohy? Jo. To o tom přemýšlíš? Jo. Teď to jsou milisekundy, že jo? Ale už jsem na to zvykla, jako prostě. Vím, kam to mám dávat už. Jo? A kam to nejčastěji teda dáváš? Nahoru. Pod víko, jo? No. To byla Pavlínka Horvátová, hokejistka, reprezentantka českého národního týmu, která je v tom výběru. Zatím se s ní stále takhle počítá. Jak vidíte, když někdo chce, tak může dosáhnout spousty věcí. A Pavlínka chce, můžete to tady vidět i na těch trofejích, které zatím získala. My přejeme, abych jí získala ještě víc. No a vy se dál dívejte na Romeo TV, přineseme další zajímavé osobnosti a rozhovory. Hezký den.